Jo, dámy a pánové, hodně jste si psali, abych vydal nějaké nepovedené záběry. Dende je tady a vy se dneska máte na co těšit. Dovolil jsem si sestříhat nějaké úryvky z videí, takže vy dneska můžete vlastně vidět, jak probíhá celé natáčení show. Takže já už to nebudu dál zdržovat lidi a užijte si. Ještě bych se vás chtěl ale na něco zeptat. Toto je vlastně mé úplně první dlouhý video od té doby, co mám takovýhle velký čís. Hodně lidí, co mě sleduje. Rozhodně bych v tom chtěl pokračovat, akorát teď nevím. Byl by zájem třeba natáčet FIFU 23 kariéru? Jo, FIFU prosím. Nebo série z Uncharted 4? Jo, Uncharted. Já fakt nevím. Byl bych mega rád teda, kdybyste mi dodali do komentářů vědět. Abych provodil s nějaký feedback. A já už nebudu dál tenhle začátek protahovat a my se jdem vrhnout na ty nepovedený záběry. Let's go! Tvoji písemku jsem neopravila. Honzo? Jsem si trfal do televize, ty vole. Au! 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 Jo, vlastně to nechodí. Ne, to je na hovno, jsem to řekl. Ale... Ej, tak tam nezbude žádnej, ne? Proč se to rozostřuje? Aha, já taky ale denně strávím něk... Zdeňku, jaká je podle tebe správná odpověď? No, ale to máš štěstí. Já jsem si zrovna sebou dneska jeden prášek... Jak jeden, vole, ti dám celý plat... Plato, vole. P***le. No, ale tak to máš štěstí. Já jsem si zrovna dneska prášky na hlavu sebou vzala do školy. Ne, můj táta je... Zase zapomenu ten text, ty vole. Jak se podle tebe hláskuje slovo pozornost? Jak si ty myslíš, že se hláskuje slovo pozornost? Jak se podle tebe hláskuje slovo pozornost? Jak se podle tebe... Blní vlasy, vole.
Zdeňku. Zdeňku. Zdeňku, jak to, že jdeš zas... Zdeňku, jak to, že... Zdeňku. Zdeňku, ty jsi dostal 5. Zdeňku, ty jsi dostal 5. Zdeňku, ty jsi dostal 5. Zdeňku, ty jsi dostal ze včerejšího testu 5. No, dobrý. No nevím, pane Šolko, mě dneska hrozně bolí hlava. Nevím, mě dneska hrozně bolí hlava. Kla třeba i vy, když byl ve vašem věku, tak už kandidoval na prezidenta. No a proč si z něj taky nevemete příklad vy, když byl totiž ve vašem věku, tak už kandidoval na prezidenta.